Hledáš-li svoji cestu, můžeš se inspirovat mými kartami. Jsou k dostání na The Game Crafter. A není důvod, proč by člověk nemohl rozšířit svou sbírku karet o jeden nebo dva balíčky. A pokud si myslíš, že život není jenom o světle, ale je to také o sbírání zkušeností ve tmě tmoucí, jsou tu i mé příběhy, kde hrdinové prochází útrapami. Knihy jsou k dostání na Amazonu. Budu rád, pokud se mezi vámi najde někdo, kdo si pořídí ať už karty nebo knihy pro své potěšení. Ahoj, tady je Radžníš a v tuhle chvíli se nám otevírá siderický kompas na měsíc květen. A jak tady tak chvilku sedím, tak mně přišlo takové aktuální téma. Něco, co se v mém životě děje, kdy mi lidé přisuzují určitý klid a ten klid, který mi přisuzují, tak vlastně vyplývá z nějakého momentálního setkání. Třeba tak, jako se potkáváme tady v Siderickém kompasu nebo v jiných pořadech, tak lidé mi přisuzují klid, který tam není celou dobu, tak jak se to zdát může. Chodí mi říct tuhletu věc proto, aby nevznikala nějaká iluze, že jsem 24 hodin denně v meditaci, že můj klid je konstantní a že by to měl být také váš nejvyšší cíl, abyste byli konstantně klidní 24 hodin denně. Mně chodí, že je jako hodně přirozené plynout ve svých náladách, emocích a že to může být jako taková projížďka na loďce, buď klidnými nebo bouřlivými vodami. Tak mi chodí, jestli se nezaměřit na toto, co vlastně vám může bránit v tom být ve svých emocích, ve svých pocitech, v tom, co se ve vás děje, aniž byste přisuzovali větší hodnotu ku příkladu tomu klidu. Jo, je fajn, když ten klid člověk uvnitř sebe má. A mě konec konců k tomuhle přivedla storka, která mi stala teď tenhle sem týden, když jsem šel nakoupit do obchodu. A paní prodavačka mi říká, že jsem vždycky takový veselý. A já to mám tak, že když jdu nakupovat, že to je pro mě příjemný zážitek, že se tam jdu pobavit s lidma, tak tam nejdu v nastavení, že se tam budu na někoho mračit nebo že si tam budu pěstovat nějaký svoje čertíky. To neznamená, že když jsem doma a něco se mi nedaří, že se u toho třeba zdravě nenaštvu. Jsem tady přesazoval kytky a měl jsem hlínu naprosto všude a tak jsem se u toho vystekal. Že pak v krámu jsem se jevil jako beránek boží. Takže, já tady vytáhnu kartu, která nás zavede někam do téhle z té oblasti. Uvidíme, co nám řekne. Možná to karta vyvrátí, možná nám to potvrdí. Takže když máme tenhle ten druh energie, tenhle ten druh materiálu, tak co s tím vlastně můžeme dělat? A mně přijde, že to tak úplně jako náhoda není. Jo, že se to takhle dá do popředí.
a protože to je siderický kompas na květen, tak, já se musím podívat, tak vlastně to zasahuje jak z kopce, tak bíky. Takže některým skopcům a některým bíkům také přeju všechno nejlepší k narozeninám. A ne, že by to neplatilo i pro ostatní, ale mně přijde, že pro tato znamení to bude jako obzvlášť fungovat. Tak, anděle hvězdného Avalonu nám všem něco skáží. Mhm. Vagaviel, no toho jsem teda nečekal. Vagaviel. Tak, pojďme si to přečíst. Svěřený úkol, vyšší odpovědnost. Co pro tebe znamená blahobyt? Jak si představuješ hojnost? Odpověz na tyto otázky, až se oprostíš od očekávání druhých. Uvědom si svůj vnitřní energetický oběh. Dej svému nitru hluboké a upřímné ano. Ano, tady se říká dej svému nitru hluboké a upřímné ano. No, ale jak se představujete, že se oprostíte od očekávání druhých lidí? Máte pocit, že to bude zrovna tak, že si sednete do meditačního sedu a meditačně všechny odpojíte? A co když to bude právě tak, že budete mít nádobí a budete u toho tím nádobím trošku jako víc třískat a budete si v duchu říkat, no tak takhle teda už ne, miláčci. Jako odpojit se od očekávání druhých lidí a může probíhat právě takhle. A záleží jenom na tom, jak vy to máte osobně nastavené. Pokud to budete mít nastavené jako meditaci, super. A na tu meditaci si vždycky budete muset najít čas. A co když váš život není toho typu, že byste si mohli dovolit ten luxus jít si meditovat 20 minut denně a vyčistit si, co zrovna potřebujete. Co když ten luxus nemáte? Co když to můžete ale udělat ve vědomé přítomnosti? Vědomě jdu uklidit byt. Já říkám, že mojí nejlepší terapii je vyvstekat se u uklízení bytu, protože tu energii použiju vlastně na uklízení, na něco, co mě tak úplně třeba jako nebaví samo o sobě, ale jako terapie, to je vlastně výborný. Jo? Takže v určité fázi se tam něco odloupne, odčistí, jo? Tak je docela dost možný, že se u úklidu vybrečíte, vynadáváte si. Teď tady máme toho Vagaviela, který také hovoří o svěřeném úkolu a vyšší odpovědnosti. Je to jako kdybyste toto měli mít jako svoji vyšší odpovědnost. Jako, že to je váš svěřený úkol. Oprostit se od očekávání druhých lidí. Protože když to neuděláte, těžko si uvědomíte svůj vnitřní energetický oběh. Bude to jako kdyby vám žilami do něj prorůstaly kořeny, kořínky. Když jsem si kupoval buxus. A ten měl ty kořeny prorostlý květináčem. Takovým tím plastovým. A já jsem musel nožem odřezat ty kořeny z toho květináče, abych vůbec ten buxus vytáhnul. A mně přijde, že to je něco podobného. Že když na nás jsou nalepený očekávání druhých lidí, no tak oni zapouští vlastně do našeho krevního systému energetického a ty svoje kořínky. A my musíme prostě pečovat o to, aby se nám nezakořenili. Aby to nebylo právě to, že pak budeme trhat i svoje energetické žíly, když to takhle řeknu. Ano, můžu potom použít ještě nějaké jiné techniky. Kdo prochází čištěním křišťálovou lebkou u mě, tak určitě ví, že se tam i vizualizují jednotlivé meridiány, čistí se ty věci. A samozřejmě těch způsobů, jak to vyčistit, je víc. Neříkám, že se musí trhat ty žíly. V každém případě dej svému nitru hluboké a upřímné ano, ale co to znamená? Co to znamená dát svému nitru hluboké a upřímné ano? Mně tam chodí jako akceptovat věci takové, jak je mám. Vlastně se je nesnažit nějak mermomocí změnit, jenom protože druhému nevyhovují. Jo, takhle to já mám. Takhle já jsem s tím v souladu. Máš s tím problém?
Pak se naše cesty rozchází. Jo? A mně přijde, že to ale vychází z nějakého vnitřního uvědomění. Že to není jako, že každýho odstřihnu, každýho odpinknu. Ne, já můžu udělat jenom to, že nejdřív sloupnu to očekávání těch druhých lidí. Jak budu jednat, co budu říkat, jak se k věcem postavím. Vlastně energeticky ze sebe schodím. Můžete si to představit jako moji Amálku. Ona když mě chce ráno probudit, tak udělá takový, že se celá jako otřepe. A já potřebuji, aby tohleto bylo třeba i součástí toho vašeho setřesení. Já neříkám, že to musíte takhle dělat fyzicky. To není potřeba. Je tam důležité to udělat energeticky. To znamená, stačí ta představa, že ty věci ze sebe schodím. Podobným způsobem pak určité věci přivolávám, ty, co jsou se mnou v souladu. Že si vlastně představu, a teď tady mám stále po ruce kartu, kterou znáte z jednoho pořadu, pak si představu, že se na mě určité věci snáší. Já jsem o tomto mluvil, o fortuně mluvil ve Volavce, poslední Volavka, můžete si ji přehrát zpětně. Takže já schodím svoje očekávání, setřesuje, pak si můžu představit to, že mě něco žehná a tím dávám sobě hluboké a upřímné ano. Konec konců Vagavěl, když se na něj podíváte, má krásně zlatavo-oranžovou barvu. Mně chodí, že to jsou barvy, kterými se můžete zahalovat. V jednom z pořadů, teď bych asi kecal, já se radši podívám, jestli to stihnu, jsem hovořil o zlatém koštěti. A tam je otázka, jestli jste si dělali poctivě meditaci. Tak, můj kanál, videa tady na mobilu to najdu. V rychlosti věžba z plamene. Poslední věžba z plamene, hot, hledejte. A tam si můžete udělat meditaci, kde se vymetá zlatým koštětem. Takže i ta zlatá jako hodně duchovní barva, hodně ochrana. Nemusí to být nutně spojeno s hojností. Takže ten Vagavial nám vlastně přináší tu zlatavou barvu. No a teď mi chodí říct, když tady hovořím o té zlatavé barvě, že v dohledné době se budete setkávat na tomto YouTube kanálu s výkladem z karet Zlatý kartopát, které jsem vytvořil. Možná, že někomu také víc teď energeticky sednou ty karty, že to je taková nová, staronová, ale nová energie. No, mně přijde, že tam jsou určitá poselství, která někomu sednou pěkně do kalhot. Tak jo, takhle je ten Vagavia, takhle na nás působí. My se teď spolu podíváme na to, co dál. Co dál máte vědět k měsíci květnu. Já tam teď nebudu nic programovat. Řekněme, svěřený úkol může být náš život, jak ho vylepšit. A to se dozvíme v kartách. Takže si vy užijte svůj výklad. Srdečně zdravím kozorohy, zrozené od 19. ledna do 12. února. A já už si tu míchám karty. Vrhneme se na to, co máme ještě vědět k tomu Vagavielovi, který tady s námi je.
určité cesty, které máte projít, a cesty vnější i vnitřní, se týkají určité sebehodnoty, zvýšení té sebehodnoty. A zajímavé je, že ta sebehodnota u vás bude teď v tom květnu odvislá od toho, jak se vám podaří docílit nějakých financí, nějakých zisků. Je tady v každém případě cítit určitý pokrok. Jde nám tady po sobě páže a rytíř mincí, co znamená, že měli jste nějaký finanční záměr. Ten záměr se vám podařilo trošičku víc posunout na další úroveň. A teď už zase napínáte tu pozornost dál do té budoucnosti, rozšiřujete tu finanční vizi a přesto teď nemáte udělat žádný krok k tomu, abyste té vize dosáhli. Je tady energie vyvažování, tedy s tím, co mám, si můžu hrát. Zvolím si vždycky jednu ze dvou nebo ze tří variant, kterou chci uskutečnit. Ten důvod, proč tomu tak je, že na ty záležitosti jsem vlastně sám. Jsem sám na svoji finanční situaci i jsem sám na svůj finanční pokrok a jsem sám na to žonglování s těmi možnostmi. Ale tím, že jsem na to sám, jsem taktéž tím pomyslným vítězem. Zajímavé je, že tak, jak ta nadstavba v těch kartách je hodně o vás samotných a o tom, jak vy sami naložíte s financemi a jak se vám podaří ty finance rozmnožit, tak zisky z toho má nějaké uskupení lidí. V prvé řadě je vidět, že abyste mohli takto uvažovat a takto jít, potřebujete si jet odpočinout k přátelům. Respektive tam, kde se vám otevírají dveře, tam, kde vás někdo zve. A já tam cítím takové pobývání. Není to pozvání typu pojď, půjdeme nahoru, půjdeme se projít, vyplácáme svoji energii drahocenou, kterou jsme nasbírali. A je tady spíš přijeď k nám, tak se tady odpočineš, když budeš chtít, tak se vyspíš, když budeš chtít, budeš s náma na zahradě, když budeš chtít, půjdeš s náma na procházku. Je to spíš v tomhle duchu, než v tom někam vyrazit a vydat ze sebe určitý množství energie, abych nějakou novou energii získal. Jo, takže tadyhle je tenhle ten předpoklad. Potřebuju si u někoho odpočinout a od někoho mi to pozvání přichází. Někde se mi ty dveře otevírají. Zajímavé je, že ty zisky potom sdílíte a oslavujete je. Konec konců, kozorozy tu mají v květnu hodně těch oslav. A protože tady máme páže mečů, tak mi to skoro chodí jako baby shower. Já nevím, jak se to řekne česky. Já jsem to slovo slyšel v angličtině jako první. V češtině by se to mohlo jmenovat jak? Oslavení, oslava, nějaká dětská oslava, narození dítěte, oslavení narození dítěte, řekněme to takhle. Může to být, protože tady máme to páže mečů, ale jsou tady jinak všeobecné oslavy. I když tady ty děti máme všude, jako máme tady páže mincí, páže mečů, máme tady dítě v trojce kalichů, kolik víc dětí byste tady chtěli mít? Na 9 karet. chodí mi, že nemáte zapomenout oslavovat i v případě toho, že se vám nedaří expandovat tak, jak jste si třeba představovali. Ale jsou tady nějaké určité zisky, které spíš vnímám jako solidní základy a ty solidní základy je třeba oslavit. Se solidními základy mi chodí ještě oslava typu kolaudace. Kolaudace bytu, kolaudace domu.
a pozvání přátel. A také je to vlastně výzva pro kozorohy. Pokud jste slíbili někomu, že uděláte oslavu, udělejte tu oslavu. Protože tady máme toho poustevníka, který odpočívá, možná by stálo za to ho vytáhnout ven, zvítězit. Možná tady někdo přemýšlí také nad splozením dítěte. Jo, že se to tak jako představuje. No, tak bylo by fajn, kdyby jsme příští rok měli dítě. Je tady cítit totiž taková jakoby hodně silná mužská energie, co znamená, přichází to tu spíš od muže, ta informace. Jo, nepřichází to tu jako od ženy, která má dojem, že by třeba dozrála k tomu, že by měla mít dítě, spíš od muže. Mám dost síly, daří se mi, chtěl bych dítě. Nevím, proč pod těmito kartami mi chodí teď nějaké studijní oslavy, květen, nejsou nějaký maturity nebo něco. A já bych řekl, že jo. Takže tady bude asi nějaká úspěšná oslava toho, že jsem zakončil nějaký cyklus vzdělávání, i když si nemyslím, že by mezi vámi bylo tolik jako maturantů. No, spíš si myslím, že tak jeden, dva tam sedí, ale jsou tady konec konců úspěšný jako složený maturitní zkoušky. Je tady taky tendence vylepšovat svoji krásu. Karty by teď navrhovaly spíš zůstat u vozovkách přírodní verze. Jako nezdokonalovat svoji krásu. A zůstat v té, v které je mi dáno přírodou. A v případě mužů třeba by to bylo, já nevím, rostou ti chlupy na zádech, tak si je tam nech. A v případě ženy asi máš chloupky na nohách, tak si je tam nech. Něco v tom duchu, jo, ty karty vyzývají, aby nebo máš nějakou specifickou vůni, tak ji nech, abys přilákala toho pravýho. Že tady je potlačená jako přirozenost, která může vést člověka k osamocení, které by tam nemuselo teoreticky být, protože by na to mohlo zareagovat to správné, co má přijít. Ale je tu strach být sama sebou jako přírodní ženou, mi chodí říct. Nic proti nepřírodním ženám. Ale jakože ty karty vyzývají teď víc k tomu, chodí mi říct pyžmo, k pyžmu. Jako pyžmo, nech ho vonět, přitáhni si toho správního, nesnaž se to jinak vymyslet. Takže ty karty by se mohly jmenovat nechej. A teď mi nechodí ty správný slova, já čekám. Buď sama sebou. Nechej na ostatních, jestli k tobě přistoupí. Tak takhle. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.